Já už se těším na to, až budeme mít samoředitelné, pozorujeme samoředitelné nápraváky a že pošleme do srdce tu sekci bez defektů. Takže Lukáš Martinek, šofér toho vozu 450. Tak mám tady pro vás čerstvou informaci, máme tady také přítomnou Tatru, která jede vlastně dakarskou rally, ta Jamalka bude kolem 12. hodiny mít svoji exhibiční jízdu, takže na to vás samozřejmě srdečně zveme, bude to kolem 12. hodiny. Jinak máme tady také kamery České televize, pro kterou čas od času uděláme nějakou moderátorskou